den. Vítám tady paní Janu Bobošíkovou, která přijala pozvání na náš videorozhovor pro server volbaprezidenta.cz. Velmi vám děkuji, že jste přišla. Dobrý den. Položím vám nyní několik otázek. Jsou takové typicky občansko-politické. Jednou z nich je, co vás vedlo k zásadnímu rozhodnutí kandidovat. Co byl ten moment toho, že jste si řekla, a teď jdu do prezidentské volby? Tak já se dlouhodobě zabývám politikou a dlouhodobě mi není jedno, jak se vyvíjí Česká republika. A vítám každou příležitost, kdy mohu říct si svůj názor na to, co se v České republice děje a třeba i maličko svým názorem přispět k tomu, aby se zlepšovala politická kultura a život naší zemi. Takže to nebylo jednorázové rozhodnutí, kdybych já si řekla tak, teď do toho jdu, tak to nebylo. Já chci dlouhodobě hovořit do veřejného prostoru v České republice a využívám každé příležitosti, která mi to umožní. A myslím si, že volba prezidenta, tak jak ji nastavil náš parlament, touto příležitostí bezesporu je. A byť třeba nezvítězím, tak alespoň můj hlas bude více slyšet a mě opravdu není jedno, jak se v této zemi žije. Jste pro zavedení školného na vysokých školách? Jsem proto, aby na soukromých vysokých školách bylo školné, ale aby tam bylo plné školné. My jsme nyní v oblasti zmatení pojmů, kdy některé školy, kterým se říká soukromé, jsou zároveň dotovány státem. Takže já bych byla proto, aby se nejprve odstranila tato disproporce, aby bylo naprosto jasné, kdo co na těch školách platí. No a pak, ať nech jsou soukromé školy, na kterých je třeba i velmi vysoké školné, a na druhé straně nech jsou státní školy, na kterých školné není buď to žádné, anebo jenom minimální. V svém horizontu si myslíte, že je toto reálné uskutečnit tuto změnu? Toto není změna, kterou může udělat prezident republiky. To je otázka, kdyby měli občané vytvářet vytrvalý tlak na poslaneckou sněmovnu, aby udělala zákony takové, aby bylo odstraněno z vysokého i středního školství takovéto pseudopodnikání, kdy ty školy nedostávají peníze za to, že jsou kvalitní, ale za to, kolik dokáží prostřednictvím marketingu přitáhnout studentů, kteří pak z té školy odcházejí a někdy jsou jejich kvality velmi sporné. Takže to bude dlouhodobý proces. Jste pro prezidentskou amnestii a pokud ano, tak v jaké formě? A pokud ne, tak proč? Já jednoznačně amnestii odmítám. Já mám ještě v živé paměti první amnestii Václava Havla, která možná byla vedena dobrými úmysly, ale rozhodně přinesla více tragédií než užitku. Jaký máte postoj k bývalému členství kandidátů na prezidenta v komunistické straně, extremistických hnutích, po případě korupčních kauzách? Co byste k tomuto tématu mohla říct? To je otázka, jak se kdo k tomu členství nebo k těm kauzám, o kterých hovoříte, tak jak se k ním dostaví. Pokud někdo si na hlavu lije kbelíky omluv a říká, že by současné komunisty rozhodně nejmenoval do vlády, tak to já považuji za vrchol pokrytectví. Pokud někdo bere svůj život takový, jaký byl, s těmi i klady, i s těmi zápory, dává to rovnou na stůl, aniž by se nějak zbytečně, falešně třeba i kál, tak pak je na občanech, aby rozhodli. Samozřejmě, že já bych byla nerada, kdyby prezidentem České republiky byl někdo, kdo byl vězněn za korupci, tudíž prokazatelně z té korupce usvědčen. A byla bych také nerada, aby prezidentem naší země byl člověk nečitelný, který je kam vítr, tam pláš. Prostě když je výhodné vstoupit do KSČ, tak to udělám. Pak se k tomu přiznám. Nalij si na hlavu ty kbelíky omluv a budu si myslet, že je vše odpuštěno, tak to bych také byla nerada. Kde si myslíte, že je pomyslná hranice slušného chování u politiků? Kam až může politik zajít, co se týká té etiky? Já považuji za v podstatě imperativ pro politika soulad slov a činů. Politikovi, jako každému člověku, někdy může ulétnout neslušné slovo. Byť to není ideální, ale může se to stát. Politikovi se také může stát, že si třeba splete lžičku na dezert s lžičkou na šneky nebo s vidličkou na šneky. To se mu také může stát.
ale myslím si, že katastrofou pro politiku, a vidíme to bohužel v současnosti všude kolem nás, je chronický nesoulad slov a činů. A to já považuji za nejhorší kulturní a etický prohřešek, kterého se politici dopouštějí. A o tu také vyplývá ta současná, řekněme, blbá nálada, kterou někteří lidé cítí a mají. Jak často a zdali vůbec chcete využívat právo veta? Právo veta samozřejmě budu využívat. Řeknu vám hned proč. Protože mé názory jsou v mnoha ohledech odlišné na názory poslanců a senátorů, tudíž se liší i mé názory na ty zákony, které nyní, předpokládám, budou chodit z parlamentu. Já vím, že právo veta neznamená odmítnutí toho zákona v tom smyslu, že by nakonec nebyl schválen, ale je to určité vyjádření názoru prezidenta republiky a já přeci, pokud dnes předkládám lidem své názory a chci, aby mě pro ty názory volili, tak pak nemohu na ty názory nástupem na hrad zapomenout. Musím mít nějaký mechanismus, jak mohu říci, pozor, pozor, s tímto já nesouhlasím, protože mě občané zvolili z důvodů těch a těch a ty jsou v příkrém rozporu s tím zákonem, který mi právě sněmovna předložila. Kdo vám daroval nejvíce podpory, po případě finančních prostředků pro vaši kampaň? Tak největší podporu mi darovala jednoznačně rodina a potom politická strana Suverenita. No a finanční prostředky, tam je to obdobné. Rodina a Suverenita. V době společenské krize, v době, kdy lidé přestávají politice věřit, kdy ztrácí tu důvěru v politiku, co můžete nabídnout jiného než ostatní kandidáti? Jakou máte přidanou hodnotu proti ostatním kandidátům na prezidenta? Myslím, že si uvědomuji realistický stav české ekonomiky i české politiky. Neslibuji vzdušné zámky. Mám za sebou práci jak v soukromém sektoru, tak v politice, tak v médiích. Mám rodinu, starám se jak o své rodiče, tak o své děti, takže vím zhruba, jak vypadá život naší zemi. A co mohu opravdu nabídnout, tak to je rozhodnost, to je odvaha. To je vlastenectví. Já mám totiž Českou republiku ráda a to je ten důvod, nebo jeden z těch důvodů, proč kandiduje na prezidentku naší země. Ono to vypadá jako fráze, ale pokud se máte někdy, zejména na mezinárodním fóru, za Českou republiku poprat, tak ji opravdu musíte mít ráda, protože to mezinárodní fórum je mnohokrát velmi nelítostné, velmi kruté a ten váš hlas tam musí být slyšet, pokud chcete něco pro svoji zemi udělat.